Zeptáte-li se botanika na definici slov ovoce a zelenina, nejspíš pouze pokrčí rameny. Nevím. Toto dělení totiž nespadá do botaniky, ale do zemědělství a pro vědu nemá žádný význam. Jak se tedy určuje, co je ovoce a co zelenina? Ovoce v zemědělství poznáme podle toho, že jde pouze o plod dřeviny nebo jahodníku. Wow. Cokoliv, co vyroste z odkvetlého květu na stromě nebo keři, je tak považováno za ovoce. Červená paprika neroste na dřevině. Jasná zelenina. Stejně jako často sporný meloun. Aha. Naopak oliva je plod dřeviny a tak je bezesporu ovocem. Aha. A co je špatně s jahodou, že musí být v definici zmiňovaná extra? Odpověď na tuto otázku zjistíte v novém dílu pořadu What the Fact, který najdete na YouTube České televize.